Kniha se zabývá ideálem a realitou tzv. společnosti vzdělání. V širokém historickém záběru a v celoevropském kontextu zkoumá proměny, jimiž prošla škola a vzdělávání v průběhu 20. století. Na tomto teoretickém půdorysu provádí empirický výzkum české populace ve vztahu k požadavkům na trhu práce. Zabývá se mimo jiné otázkou významu sítí neformálních kontaktů a známostí při uplatnění se na něm. Dále se zabývá problémem vnitřní diferenciace vysokoškolsky vzdělaných lidí v České republice z hlediska jejich objektivní úspěšnosti i z hlediska jejich subjektivního ocenění vlastní pozice a perspektiv na trhu práce. Závěrem se autoři zabývají otázkou, nakolik se dnes u nás rýsují obrysy dvorychlostní společnosti vzdělání. K čemu sloužilo vzdělání dříve a k čemu slouží dnes? Získáváme ve škole správné vědění nebo správné známosti? Proč přetrvávají nerovnosti v přístupu ke vzdělání? K čemu také vede demokratizace školství? Stává se vzdělání vynucenou strategií? Nakolik spolehlivě vzdělání pojišťuje? Přináší vzdělání ženám rovnost s muži? Nakolik a koho vzdělání sociálně povznáší? Kolik je u nás překvalifikovaných vysokoškoláků? Jak si u nás lidé hledají práci? Jsme na cestě ke dvourychlostní společnosti vzdělání? Mění se škola ve školní družinu? Část první Předmluva Pravidelně se dozvídáme, že všemožné problémy naší společnosti se vyřeší, jakmile se většímu počtu lidí uvolní cesta k co nejvyššímu vzdělání. S tímto tvrzením nepřicházejí pouze politici a novináři, ale také četní odborníci. Tak například Milan Tuček a Pavel Machonin, při rozboru vzdělanostní a kvalifikační struktury naší země konstatují. Druhým efektem minulého vývoje naší vzdělávací soustavy, který ovlivňuje současnost, je dlouhodobá stagnace rozvoje terciálního vzdělání, ke kterému došlo zejména v 70. a 80. letech. Martin Potůček s kolektivem považují vzdělanou populaci za první ze tří hlavních pilířů na cestě ke společnosti vědění. Vzhledem ke změnám vzdělanostní struktury populace konstatují, že kus cesty jsme v tomto ohledu už přece jen ušli. Petr Matějů a Jana Straková konstatují hned v úvodu knihy o nerovných šancích na vzdělání, že existuje vazba mezi tím, jak velká část populace má šanci získat vyšší vzdělání, a otázkami prosperity země a její světové konkurenceschopnosti. V závěru téže publikace Jaroslav Kalous uvádí: Český vzdělávací systém musíme nadále považovat za uzavřený. Zvláště vzhledem k omezenému přístupu ke všeobecnému středoškolskému a následně k vysokoškolskému vzdělání. Podobně ekonomové Jan Mertl a Helena Vychová konstatují: I přes zvyšující se počet vysokoškolsky vzdělaných osob, stále zůstává problémem nízký podíl této skupiny na celkové vzdělanostní úrovni společnosti. Argument vypadá přesvědčivě zejména tehdy, pokud přehlédneme, že přesně totež se tvrdí v zemích, které již dávno brány vysokých škol ve srovnání s námi do široka otevřely. Díky jejich zkušenosti víme, že ani zdvojnásobení podílu vysokoškoláků v populaci oproti našemu dnešnímu stavu existující problémy s nízkou konkurenceschopností či vysokou mírou nezaměstnanosti nevyřeší. Pomůže nám tedy další rozšiřování vzdělanosti? Pozice autorů této knihy by měla být zřetelná hned úvodem. Domníváme se, že je žádoucí, aby co nejvíce lidí získalo vzdělání, po kterém touží. Čím kvalitnější takové vzdělání bude, tím lépe. Právo každého na vzdělání by mělo být nejvyšším zákonem, pokud vůbec chceme být a zůstat kulturní zemí. Nezdílíme ovšem představy těch, pro které je heslo vzdělanosti společnosti kouzelným zaklínadlem a návodem na řešení snad úplně všech problémů, které dnes společnost trápí. Naopak, spolu s dalším nárůstem vzdělanosti se vynoří problémy nové, o níž velice dobře vědí právě v těch zemích, jež pokročili v budování společnosti vzdělávání dále než my. Zastírat si tyto problémy by bylo známkou absence schopnosti učit se a na absenci takové schopnosti bychom naši vzdělanostní společnost rozhodně budovat neměli. Existuje nepochybně všeobecná shoda v tom, že ekonomika se posunula do nové fáze. Na místo zpracování velkých kvant surovin a energií je důraz stále více kladen na využití vědění a informací. Hovoří se v této souvislosti o vědomostní ekonomice a o společnosti vědění. Obecná schoda panuje též v tom, že ty země, kterým se nepodaří vědomostní ekonomiku a společnost vědění vybudovat, klesnou v podmínkách globalizované konkurence až někam na periférii. Je rozhodně zřejmé, že v této souvislosti hraje vzdělanostní struktura populace, a v jejím rámci též podíl vysokoškoláků významnou roli. Také my se domníváme, že je správné, aby každý, kdo chce a má proto předpoklady, mohl studovat podle vlastního výběru a tak dlouho, jak sám uzná za vhodné. Zároveň však není možno přehlížet, že vazby mezi mírou vzdělanosti populace, její ekonomickou výkonností na straně jedné a existujícími sociálními problémy na straně druhé nejsou tak jednoduché, jednoznačné ani přímočaré, jak by se mohlo na první pohled zdát. Pokusili jsme se to naznačit hned v úvodní krátké pasáži pojednávající o ideálu a realitě společnosti vzdělání. Jedná se skutečně jen o letmou ilustraci vysoce komplexního problému jakým je vztah mezi mírou vzdělanosti a ekonomickou úrovní země a jejím stavem po stránce sociální. Hlubší analýza těchto souvislostí by vyžadovala celou publikaci a odváděla by nás od ústředního tématu naší knihy. Tím je rozbor proměn, jim již vzdělávání prošlo, dále výklad některých důsledků, k nímž tyto proměny vedly, a rovněž pokus o diagnózu vzdělanostních poměrů v České republice z hlediska celého tohoto procesu. Uvědomujeme si, že to, co nazýváme vzdělanostní společností, se jen z části kryje s tzv. společností vědění. Uvědomujeme si také, že hlavní indikátor, s níž pracujeme, tedy podíl vysokoškoláků v populaci, Zdaleka nevyčerpává ani obsah vzdělanosti, a tím méně obsah konceptu společnosti vědění. Máme-li však vůbec uvažovat o úloze špičkového vědění pro společnost a její ekonomiku? Stěží můžeme vyjít z něčeho jiného než z analýzy vysokých škol a jejich absolventů, byť se tím dotýkáme jen části problému. Závěrem ještě poznámku ke struktuře knihy. Snažili jsme se v ní co nejvíce propojit teoretickou a empirickou část. Někde se to povedlo lépe, jinde hůře. Kniha však nemá podobu obvyklých publikací, kdy po obecném úvodu následuje prezentace výsledků empirických výzkumů. Její rozdělení do dvou částí sleduje jinou logiku. V prvních třech kapitolách následujících po úvodu pojednáváme o historickém vývoji vzdělávání v evropském kontextu. Další tři kapitoly jsou věnovány současné situaci v České republice. Aby bylo možno zasadit ji do širšího rámce, pracujeme také zde s teoriemi, které nepocházejí od českých autorů, ale od nejčastěji citovaných evropských a amerických kapacit. Z důsledku větší přehlednosti a omezeného rozsahu publikace jsme nemohli ve všech případech podrobně doklázat všechna tvrzení, k nímž jsme ve výzkumech dospěli. Pro čtenáře, kteří by si je chtěli doplnit a ověřit, uvádíme webové stránky, kde jsou zveřejněny. Jsou to stránky knowledge.vsb.cz Takže ještě jednou. k N, O, dvojité V, L, E, D, G, E, tečka, V, S, -b C, Z. Úvodem Společnost vzdělání, ideál a realita Jen stěží bychom hledali v rovině odborných debat, ale také v politice a v mediálních diskuzích nějaké jiné slovo, Jež by dokázalo vzbudit tolik očekávání jako výraz vzdělanostní společnost. O růstu vzdělanosti jako léku na téměř všechny neduhy dnešní společnosti hovoří jedním hlasem vysocí představitelé Evropské unie, vlády Národních států i politici na úrovni regionální a lokální, a to zcela bez ohledu na svoji stranickou příslušnost. Také v odborné literatuře ekonomické, sociologické a politologické má problematika vzdělanosti již po řadu desetiletí své pevné místo. Ekonomové si od dalšího vzestupu vzdělanosti slibují vyšší konkurenceschopnost země, sociologové v něm vidí účinný nástroj na řešení sociálních problémů, politologové zase nutný předpoklad pro rozvoj demokracie a občanské společnosti. Konkrétně v České republice je navíc ideál společnosti vzdělání spojen s tvrdou kritikou stávajících poměrů. Ve srovnání s ekonomicky vyspělejšími zeměmi Evropy vykazuje naše země v skutku jen nízký podíl vysokoškolsky vzdělaných lidí. Tím silnější očekávání jsou u nás s růstem počtu vysokoškoláků spojována. Pokud v tomto ohledu doženeme, a časem snad i předstihneme Evropu. Má se to projevit s růstem ekonomické výkonnosti země, tažené především soukromým sektorem a doprovodným úbytkem sociálních problémů, které nás zatím z velké části údajně právě vinou nízké míry vzdělanosti stále ještě sužují. Tak velký optimismus není na místě. Stačí letmý pohled na Evropu, abychom zapochybovali o mnohém z toho, co dnes tvoří zcela rutinní řečnickou výbavu nejen mnoha politiků od prava až doleva, ale také řady ekonomů a pochopitelně i tvůrců a provozovatelů mediálního diskurzu. Je nepochybně odvážné snažit se vyjádřit složitou problematiku pomocí dvou či tří jednoduchých grafů. V tomto úvodu nám však nejde o hlubokou analýzu. Chceme jen upozornit na to, že mezi mírou vzdělanosti země jako jeden z možných indikátorů jsme při vědomí značného zjednodušení zvolili podíl vysokoškoláků v ekonomicky aktivní populaci. A ekonomickými i sociálními parametry jejího rozvoje neexistuje vztah nějak přímočarý. To dokládá přítomnost mnoha dalších faktorů. Které musí vzít i optimisté ve věci efektů vzdělání nutně do úvahy. Podívejme se nejprve na vztah mezi výšší vzdělanosti a ekonomickou výkonností dané země. Můžeme ji měřit například pomocí hrubého domácího produktu přepočteného paritou kupní síly na jednoho zaměstnance. Zjišťujeme, že země Evropské patnáctky s jedinou výjimkou Portugalska. Vykazují vyšší produktivitu práce ve srovnání s nově přistoupivšími zeměmi, a to zcela bez ohledu na dosaženou míru vzdělanosti. Dokonce i národní ekonomiky s podprůměrným podílem vysokoškoláků, jako je třeba Řecko, Rakousko či Lucembursko, dosahují vysoké produktivity práce. Nejpatrnější je tento paradox v případě Itálie, která má jeden z nejnižších podílů vysokoškoláků v Evropě vůbec, přesto předčí v míře produktivity práce vysoce vzdělané země typu Velké Británie nebo Finska. Naopak nově přistoupivší země vykazují podprůměrnou míru produktivity práce bez ohledu na podíl vysokoškoláků v populaci. Zemím jako Lotyšsko či Estonsko. Nepomáhá ani vysoký podíl vysokoškoláků k produktivitě srovnatelné se zeměmi Evropské patnáctky. K nevyřšeným předpokladům konceptu vzdělanostní společnosti patří rovněž představa, že vzdělanost vede k větší ekonomické pružnosti a tedy k rozvoji podnikatelských aktivit. Ani tuto hypotézu dostupná data nepotvrzují. Mezi zeměmi Evropské unie jsou velké rozdíly v počtu podnikatelů, přitom největší podnikatelskou aktivitu zaznamenáváme v podprůměrně vzdělaném Portugalsku a Řecku, kde na tisíc osob připadá více než 90 podnikatelů. Je nutno podotknout, že podnikatelská aktivita v těchto zemích spadá v naprosté většině do oblasti služeb a cestovního ruchu, po případě do oblasti zemědělství, kde podnikatelům stačí v průměru nižší dosažené vzdělání? Vysokoškoláci se nejvíce ze všech evropských zemí v podnikání uplatňují v Belgii a v Německu, kde jejich podíl na celkovém počtu podnikatelů činí zhruba 40 Jak ukazuje následující graf, neexistuje žádná zřetelná závislost mezi podílem vysokoškoláků v dané zemi. A mírou podnikatelské aktivity v ní. Země nejvzdělanější vykazují podnikatelskou aktivitu jen průměrnou, například Velká Británie, a mírně podprůměrnou, Finsko, či dokonce výrazně podprůměrnou, Dánsko. Od rozvoje vzdělání si však evropské dokumenty a politici všech úrovní neslibují zdaleka jen zrychlení tempa ekonomického rozvoje a zvýšení konkurenceschopností jednotlivých zemí i Evropy jako celku. Nárůst vysokoškolsky vzdělaných lidí má být zároveň cestou k řešení existujících sociálních problémů. Podívejme se, jak si stojí evropské země v tomto ohledu? A jako indikátor vážných sociálních problémů může sloužit výše nezaměstnanosti v dané zemi. Zjišťujeme, že ani v sociálním ohledu neodpovídají představy o vzdělanostní společnosti tak zcela realitě. Mezi zeměmi s podprůměrnou mírou nezaměstnanosti figuruje stejný počet zemí s nízkým podílem vysokoškoláků v populaci. Jako zemí s nadprůměrným podílem vzdělaných lidí. A naopak mezi státy trpícími nadprůměrnou mírou nezaměstnanosti najdeme stejný počet zemí s vysokoškolským jako s nízkým podílem vysokoškoláků. Přitom z ekonomicky méně výkonných zemí se mnohé vyznačují výrazně nízkou či alespoň mírně podprůměrnou nezaměstnaností. Portugalsko, Malta, Maďarsko, Slovinsko, Česká republika. Pouze Slovensko, Polsko a Litva vykazují vysoké míry nezaměstnanosti. Jestliže bychom se zaměřili na dlouhodobou nezaměstnanost, která ještě mnohem více než celková míra nezaměstnanosti vypovídá o existenci závažných sociálních problémů, Jež mohou vyústit až v marginalizaci a sociální exkluzi jednotlivců a celých skupin, pak se situace změní k lepšímu jen nepatrně. V rámci zemí s vyšší vzdělaností si poněkud polepší Finsko a Francie, pozici si naopak zhorší Belgie a Německo. V rámci zemí s vyšší vzdělaností si poněkud polepší Finsko a Francie, Pozici si naopak zhorší Belgie a Německo. V rámci zemí s nižším podílem vysokoškoláků si pozici změní směrem k horšímu pouze Česká republika. Pokud porovnáme zároveň žebříček ekonomické úspěšnosti i sociální stability u zemí s nejvyšší mírou vzdělanosti, pak se na předních místech opakovaně ocitá Irsko, následované bez Belgii, Dánskem, Nizozemskem, Švédskem a Velkou Británií. Pouze tyto evropské země se tedy alespoň na první pohled blíží ideálu vzdělanostní společnosti. Všechny ostatní země Evropy mají buďto příliš nízkou míru vzdělanosti, nižší ekonomický výkon, vyšší míru nezaměstnanosti nebo kombinaci těchto handicapů. Naopak Lucembursko a Rakousko jsou Evropskou raditou v tom smyslu, že dosahují ekonomicky a sociálně velice dobrých výsledků i při relativně nižší míře vzdělanosti obyvatelstva. Opačný extrém představují Estonsko s které vykazují vysoký podíl vysokoškoláků, přitom však mají nízkou produktivitu práce v kombinaci s vysokou nezaměstnaností. Pokud se blíže podíváme na oněch šest států, které splňují všechna tři námi vybraná kritéria vzdělanostní společnosti, pak zjišťujeme, že zároveň patří s jedinou výjimkou Irska mezi ty evropské země, jež vykazují neobvykle vysokou míru zaměstnanosti ve veřejném sektoru, tedy především v oblasti školství, zdravotnictví, sociální práce, veřejné zprávy a armády. Zároveň jsou to země s vysokým podílem lidí činných v sektoru soukromě poskytovaných služeb, kde ovšem nepředpokládáme vyšší počty vysokoškoláků. Jak je patrné z přílohy číslo 3, nepotvrzuje se teze, podle níž údajná přezaměstnanost ve veřejném sektoru způsobuje nízkou ekonomickou výkonnost země. Zjišťujeme naopak, že právě země s nejnižším ekonomickým výkonem Mají všechny bez výjimky v oblasti veřejného sektoru zaměstnán relativně nízký podíl pracovní síly. Vysoký podíl ekonomicky aktivních pracujících ve veřejném sektoru a v oblasti soukromě poskytovaných služeb nemusí být jediným způsobem, jak vysvětlit nízkou míru nezaměstnanosti v daných zemích. Zároveň všech šest našich modelových zemí bez výjimky patří k ekonomikám, které se vydaly cestou flexibilizovaných pracovních úvazků, tedy kontraktů s omezenou pracovní dobou, vykonávaných na dobu určitou a z pravidla snadno vypověditelných ze strany zaměstnavatele. Jak ukazuje příloha 4, všechny naše úspěšné vzdělanostní ekonomiky vykazují vysoký podíl osob s flexibilizovanými pracovními kontrakty. Zdaleka nejdále v tomto ohledu postoupilo Nizozemsko, následované Velkou Británií a s menším odstupem před Švédskem, Dánskem a Belgií. Irsko je poněkud překvapivě ve flexibilizaci práce z jedné skupiny nejzdrženlivějších Byť i v této zemi je míra nestandardních pracovních kontraktů v evropském srovnání nadprůměrná. Jak známo, flexibilizace práce patří ke způsobům, jak snižovat míru nezaměstnanosti v zemi. Zatím se však takovéto dílčí a dočasné pracovní kontrakty prosazují především u méně kvalifikovaných druhů činnosti, a to jak v průmyslu a zemědělství, tak také ve službách. Konkrétně v oblasti veřejného sektoru armáda, zpráva, zdravotnictví a školství, kde lze počítat s vysokou mírou zastoupení lidí s vysokoškolským vzděláním, nepodporuje charakter práce a status zaměstnanců většinou velkoplošnou flexibilizaci kontraktů, ale naopak jí spíše brání. Stojíme tak před problémem, zda nízká nezaměstnanost ve skupině šesti nejúspěšnějších zemí Evropy je z větší míry skutečně důsledkem vyšší vzdělanosti jejich obyvatel, nebo je dána spíše vyšším zastoupením flexibilizovaných pracovních kontraktů, což s mírou vzdělanosti populace nesouvisí. Pozoruhodné je rovněž to, že nadprůměrně vzdělaným zemím, jako je Německo či Francie, neumožňuje ani poměrně vysoké zastoupení flexibilizované práce míru nezaměstnanosti výrazněji snížit. V každém případě nám již tento zběžný úvodní náhled výrazně komplikuje standardní obraz společnosti vzdělání. Realita je zase jednou mnohem méně jednoznačná než ideál, jednoduchý slogan či politické heslo. Evropské země, které nastartovaly proces vzdělanosti půl století před námi, se dodnes mezi sebou výrazně liší jak v míře ekonomické výkonnosti, tak ve stupni závažnosti sociálních problémů, s nimiž se potýkají. Ani jedno, ani druhé není přitom nijak jednoznačně ovlivněno podílem vysokoškoláků v populaci. Faktory, které výrazně ovlivňují jejich celkovou situaci, zde jsme se dotkli pouze vysokých počtů lidí zaměstnaných ve veřejném sektoru a výrazného podílu flexibilizované práce, a přitom s celkovou mírou jejich vzdělanosti souvisí jen velmi málo. Už tyto snadno doložitelné skutečnosti by nás měly ochránit před přílišným optimismem a měly by nás varovat před mechanickými představami o možnostech a perspektivách. Takzvané společnosti vzdělání, zvláště pokud bychom ji chápali jen jako kontinuitní nárůst podíl vysokoškolsky vzdělaných lidí v populaci. První část: Proměny smyslu vzdělání. Je mimo veškerou pochybnost, že rozvoj vzdělání a vzdělanosti patří k nejdůležitějším indikátorům kulturnosti dané země. Podobně nepopiratelné, že fungování vyspělé ekonomiky předpokládá kvalitativně jinou úroveň vědomostní výbavy pracovní síly, než kolik stačilo v předchozí průmyslové fázi moderní společnosti. Přesto se stáváme v případě proklamací o významu, povaze a přínosech společnosti vzdělání svědky určitého paradoxu. Ti, kdo oni tak často hovoří a tak přesvědčeně ji propagují, se obvykle pohybují v rovině všeobecně přijímaných frází a floskulí, o nich se prostě nepochybuje. Zvláštní je to proto, že právě vzdělání by mělo dodávat lidem schopnost hlubšího odstupu a vybavovat je pro kritické myšlení. Zvěstovatelé příchodu vzdělanostní společnosti působí dojmem. Že oni sami nejsou touto kritickou potencií vzdělání příliš dotčeni. Jako kdyby si nepovšimli, jak hlubokými proměnami prošla v průběhu posledního století nejen celá moderní společnost, ale nakolik výrazně se v průběhu těchto proměn pozměnil sám charakter toho, co je považováno za vzdělání a vzdělanost, stejně jako představy o tom, k čemu má vlastně vzdělání ve společnosti sloužit. Ve snaze alespoň rámcově postihnout tyto závažné proměny jsme zvolili symbolickou zkratku, s jejíž pomocí označujeme následné fáze, jimiž prošla škola a celý vzdělávací systém vyspělých zemí v průběhu posledního století. Nejprve působila škola jako jakýsi chrám vědění, jako monumentální instituce dostupná pouze úzké elitě vyvolených. Tato fáze, jež byla dědictvím řady předchozích století, naplňuje takřka celou první polovinu století 20. a končí až druhou světovou válkou. V této fázi mělo vzdělání omezené na úzkou hrstku vyvolených výrazně politický rozměr. Vytvářel součást imič politické elity. A sloužilo k disciplinizaci celé společnosti podle potřeb ve službách národního státu. Po druhé světové válce dochází ve vyspělých zemích k výrazným změnám celého systému vzdělání. Již v 50. letech 20. století radikálně narůstá nejprve počet lidí s maturitou, od přelomu 50. a 60. let se pak celá vlna přelévá na školy vysoké. Vzdělání má v této demokratizační fázi sloužit jako výtah, si jehož pomocí se široké vrstvy obyvatel dostanou sociálně o několik pater výše v sociální struktuře, stanou se pevnou součástí širokých a v blahobytu žijících středních vrstev. Výtah vzdělání měl umožnit všem zájemcům zaplnit místa s vysokou kvalifikací v soukromém i veřejném sektoru. Která byla po druhé světové válce, tedy na vrcholu průmyslové společnosti, ve velkém počtu vytvářena v úzké symbioze se sociálním státem. Právě uprostřed této slavné epochy 30 tučných poválečných let jsou formovány první úvahy o povaze vzdělanostní společnosti. Americký sociolog Robert Lane byl mezi prvními, kteří v roce 1966 vyslovil názor, že v důsledku všeobecné expanze vzdělanosti vytlačíš brzy čistá věda spolu s technickým věděním veškeré ideologické předsudky a politické stereotypy, pronikne až do oblasti každodenního života lidí. Pro označení takové společnosti razil Robert Lane termín společnost vědění. Peter Drucker, jeden z klasiků manažerské literatury, používá termín společnosti vědění například ve své práci Věk diskontinuity publikované koncem 60. let v roce 1969. Ještě dříve a systematičtěji se projektem vzdělanostní společnosti zabývá známý americký sociolog Daniel Bell. Činí tak již koncem 50. let v souvislosti se svojí teorií o příchodu postindustriální společnosti, k níž byl inspirován především masivním přesunem ekonomických aktivit z oblasti průmyslu do sektoru služeb. Již od počátku 60. let 20. století propojil toto téma právě s úvahami o rostoucí úloze vědění v organizaci společnosti. Výsledkem byla jeho práce Reforma všeobecného vzdělávání z roku 1966, v níž se zamýšlel nad ústřední roli univerzity v životě postindustriální společnosti. Přímo manifestem vzdělanostní společnosti se pak stala jeho práce, nazvaná Příchod postindustriální společnosti kterou s velkým úspěchem publikoval v roce 1973. Je dobré si uvědomit, že v souvislosti se vzděláním a jeho významem pro společnost se dodnes opakují, a to zpravidla zcela nereflektovaně, právě ta hesla a tvrzení, jež byla formulována někdy v 60. letech minulého století pod dojmem bezprecedentní vlny masového zpřístupnění vzdělání. Přitom se přehlíží, že v průběhu poslední čtvrtiny 20. století došlo k velice výrazným proměnám společenského a ekonomického kontextu, v němž má být vzdělání uplatňováno. Prudký náraz globalizované ekonomiky, prohlubující se potíže sociálního státu, výrazné změny charakteru práce a neméně výrazné proměny podmínek na trhu práce, stagnace, a postupné rozvolňování středních vrstev, všechno to a ještě některé další okolnosti způsobují, že vzdělání stále méně působí jako spolehlivý výtah, jenž vyváží absolventy škol do nejvyšších pater společnosti výkonu se všemi výhodami, jež byly dříve s obvyklým zestupem automaticky spojovány. Škola se stále více proměňuje v jakousi pojišťovnu, vzdělání už negarantuje vzestup zdaleka tak spolehlivě, jako tomu bylo ve vyspělých zemích v optimistických 60. letech. Namísto toho má absolventy škol, alespoň částečně, ochránit před všudy přítomnými sociálními riziky, která přináší proměna společnosti z organizovaného v neorganizovaný kapitalismus. Ti, kdo dnes hovoří o společnosti vzdělání se stejným optimismem, jako tomu bylo před dvěma generacemi, obvykle tuto vnitřní dynamiku proměny vztahů mezi školou a společností více či méně přehlížejí. Ve snaze vrátit diskuzi zpět od frází k realitě, probereme nejprve v teoretické a historické rovině podrobněji proměny vědění a společnosti ve třech naznačených fázích abychom pak v rovině empirické sledovali, do jaké míry také u nás v České republice funguje společnost vzdělání jako skutečně účinná pojistka proti existujícím sociálním rizikům. Tímto způsobem se pokusíme dobrat poznání, co lze ještě podržet z optimismu společnosti vzdělání a co naopak v současné realitě přestává platit. Domníváme se, že rozpory, které v dnešní společnosti právě v kontextu vzdělání a vzdělanosti existují, jsou natolik zásadní a hluboké, že není možno odbývat je poukazem na to, že vše jednoduše vyřeší další nárůst počtu vysokoškolsky vzdělaných lidí a další zkvalitňování vzdělávacího procesu. Aby snad nevzniklo nějaké nedorozumění, ještě jednou zopakujeme. Jak nárůst absolventů vysokých škol, tak také zkvalitňování předávaného vědění považujeme za naprosté priority politiky každé kulturní země. Je jen třeba zbavit se iluzí o tom, že rozvoj vzdělanosti je sám o sobě schopen vyřešit problémy, kterým čelí moderní společnost ve fázi globalizované ekonomiky služeb. Žít v iluzích a konejšit se pověrami není přece důstojné vzdělaných lidí. Kapitola první Škola jako chrám Téměř jsme zapomněli, že vzdělávání mývalo vždy v minulosti jiný účel, než podporovat růst. Alison Wolfová, 2002 1.1. Klasické pojetí vědění Není tomu historicky tak dávno, kdy škola bývala místem výjimečným a kdy to, co se v ní dělo, mělo v sobě nádech jakési posvátnosti. Vědění, které překračuje rámec elementárních každodenních pravd a všedních praktických dovedností, bylo od nepaměti považováno za výsadu jen nemnohých sloužilo jako cesta k poznání vyšších, běžně nedostupných pravd, jejichž odkrytí bylo nutným předpokladem a nástrojem k dosažení spásy duše. Není nikterak náhodné, že dějiny evropského školství jsou úzce propojeny s dějinami církve. Jak konstatuje François Dibé v knize Úpadek institucí z roku 2002, církev vymyslela školu, protože ji k tomu vedl její misijní projekt univerzálního vlivu na duši věřících. Poznámka Myšlenku o moderní škole jakožto instituci, která vznikla laicizací náboženství, najdeme ve francouzské sociologii ovšem už u Piera Bordie. A Bordie připomíná rovněž poznámku Maxe Webera o tom, že učitelé jsou malí proroci vydržovaní státem. Konec poznámky. Známý francouzský historik Jacques Legoff popisuje úzké sepětí celého života univerzit formujících se od 13. století s organizací církve a především s institucí papežství. Na počátku jsou příslušníci univerzit klerikové, Místní biskup je považuje za své podané. Výuka je jednou z funkcí církve. Všichni příslušníci univerzity podléhají církevní jurisdikci. Univerzitní statuta se vždy výslovně zabývají také zbožným jednáním, jímž se má univerzita a její členové řídit a milosednými skutky, které mají vykonávat. Statuta požadují, aby učitelé i studenti dodržovali stanovené církevní úkony, účastnili se některých procesí a plnili určené náboženské povinnosti. Na vyobrazeních z univerzitního prostředí vždy vystupuje do popředí úsilí o co nejhlubší prostoupení sakrálního světa se světem profánních povolání. Součástí tohoto původního pojetí vzdělávání bylo – že církev opakovaně vyhlašovala zásadu bezplatnosti vzdělání. Vycházela přitom z názoru, že vědění je darem od Boha a jako takové nemůže být prodáváno, neboť by to znamenalo hřích svatokupectví. V této škole nešlo zdaleka jen o to naučit žáky a studenty praktickým dovednostem, například v oblasti práva či medicíny. Mnohem důležitější bylo vštípit jim určité pevné ideje a sentimenty. Škola tak nese v sobě od počátku charakter nástroje formování lidí ve směru cílů a priorit, které jsou jí určovány zvenčí. Vždy, když měla škola tendenci působit jako autonomní instituce, která žije svým vlastním životem a řeší své vlastní problémy, bylo jí více či méně důrazně připomenuto, že její poslání je ve službě cílům, které neformuluje ona, nejbrž společnost a její vyšší zájem. I poté, co došlo k zesvědčtění školy, podržela si tato instituce něco z étosu náboženství. Tento model, zděděný od katolické církve, v němž kazatel zosobňuje posvátné, zatímco věřící na kolenou přijímá víru, byl přejat světskou školou, žáci, kterým se dostává emancipujícího vědění, jsou v pozici věrných, tváří v tvář svému mistrovi, který zosobňuje univerzum, rozum a velkou kulturu. Konstatuje François Dibé v rozhovoru o proměnách vzdělání. Ještě dlouho do 20. století zůstává škola chrámem v tom smyslu, že je místem předávání vědění jako něčeho vyššího, mimořádně ceného, výjimečného, tedy něčeho, co kvalitativně překračuje oblast pouhého všedního užitku a užívání. Tak tomu bylo i přesto, že už od druhé poloviny 18. století byl patený vliv měšťanstva, jež usiluje posunout charakter vzdělávání směrem k hodnotám užitečnosti a blahobytu, Hmatatelného zisku dosahovaného díky úspěšnosti v občanském povolání. Přes tyto sílící tlaky zůstává ideálem školy působit jako svatyně, jako místo, kde dochází ke zprostředkování základních hodnot, na nich spočívá veškerá konstrukce řádu světa i pořádku ve společnosti. Ještě dlouho poté, co se obsah vyučování změnil ve směru k praktičtější využitelnosti, má být v procesu vzdělávání vštěpován žákům určitý ideál. Jehož nositeli a strážci jsou jejich učitelé, nadaní ve vztahu k zasvěcovaným novicům jakousi vyšší, mimořádnou a nespochybnitelnou autoritou. I když republikánská škola již nehovoří jako dříve církev o Bohu, Níž zásadně o rozumu, onen rozum, na nějž se odvolává, si podržuje lecos z božských kvalit. Představuje univerzální přímo zdědice zcela nespochybnitelnou hodnotu, podobnou k tomu, aby se právě v jejím světle měřily všechny danosti tohoto světa. Nezasvěcení získávají přístup k tomuto vyššímu principu jen za cenu dlouhé práce a náročné cesty odříkání. Jedná se o vědění, jehož povaha je univerzální, je tedy povznesena nad veškerou různost skupin, vrstev či tříd, nad pouhé soukromé zájmy, nad partikularismus zvyků a tradic. Nejvyšším cílem republikánské školy je formovat univerzální individua stojící nad zvláštními vírami a zvyky, schopná posuzovat je s určitým odstupem podle věčných a neměních zásad kritického rozumu. Společnost, jež je podle této představy řízena od někud zhora, hora, ať již z vůle univerzálního boha, anebo skrze hodnoty vědy a rozumu, Nemůže svěřit formování svých členů náhodě. Vytváří zvláštní útvar profesionálů pověřených tímto mimořádným úkolem. Zprostředkovat vědění je úlohou mistrů učitelů, je to projev jejich vyššího povolání k této činnosti. Ten, kdo provádí tuto kultivační práci na druhých, není jako ostatní nečerpá svoji legitimitu pouze z technik, které ovládá, a z praktického know-how. Hlavním zdrojem jeho autority je příslušnost k principům, jež jsou více či méně univerzální. Přímo charizmatická autorita, již učitel v této fázi vývoje školy požívá, spočívá i po formálním zesvědčení předávaných obsahů stále na principu posvátného. Tak jako věřící poslouchá kněze, protože ten v jeho očích reprezentuje Boha, právě tak poslouchá žák učitele, protože je v jeho očích stělesněním rozumu. Podobně poslouchá pacient lékaře, protože ten v jeho očích stělesňuje autoritu vědy. Jakkoliv odlišná je profesní náplně jejich činnosti, osoby kněze, lékaře i učitele reprezentují společné blaho, Jež stojí nad všemi konkrétními a pouze dílčími zájmy. Jejich práce je jakýmsi vyšším posláním, nelze ji redukovat na pouhé řemeslo. 1. 2. Sociální distribuce vědění. Odvrácenou stranou poměrů, v nich škola je chápána jako svatyně vědění a vzdělání jako cesta ke spáse. Byla skutečnost, že vzdělání je v těchto podmínkách považováno za privilegium, které je vyhrazeno pouze pro malé skupinky vyvolených. V osmdesátých letech 19. století v zemích, jako je Německo, Velká Británie, Itálie či Francie, navštěvovalo vysokou školu pouhé 1% mužů každé věkové kohorty a žádná žena. V předvečer druhé světové války tento podíl nepřekročil 2 Prudký nárůst počtu vysokoškolských studentů byl ve většině zemí nastartován teprve od konce 50. let 20. století. Pouze elementární vzdělání je zpřístupněno širokým vrstvám, neboť znalost čtení a psaní funguje jako předpoklad jejich snadnější ovladatelnosti. Přístup k vyšším formám vzdělání zůstává vyhrazen pro příslušníky vrstev privilegovaných. Dostupnost vzdělání je navíc silně selektivní podle pohlaví. Ženy nemají dlouho do 19. století v evropských zemích umožněn přístup na vysoké školy. Za jakousi opožděnou karikaturu těchto poměrů může být považováno Německo. Kde bylo ještě na samém konci 19. století na Berlínské univerzitě možné, aby profesor historie Heinrich von Tajčke zakazoval ženám přístup na své šovinisticky zaměřené přednášky z pruských dějin? Chápání vzdělání jako cesty ke spáse vytváří bariéru mezi hrstkou těch, kdo jsou hodní a předurčení k tomu, aby byli zasvěceni do tajů vyššího vědění. A masou ostatních, pro které zůstává tato cesta k duchovní dokonalosti proždy uzavřena. Ti druzí jsou považováni za neschopné osvojit si vyšší pravdu a vůbec za nehodné takového dobrodění. Takto chápané vědění má tedy silně elitářský charakter. Vzdělanci jsou předurčeni k tomu, aby vedli a řídili všechny ty kterým chybějí jejich mimořádné schopnosti. V sociologii je tento přístup explicitně vyjádřen v učení pozitivismu Augusta Comta, a to zvláště v té podobě, v níž bylo formulováno ve 40. letech 19. století. Pozitivističtí vědci mají být pečlivě vybíjáni z duchovní elity národa, Mají být systematicky cvičeni ve svých rozumových schopnostech a postupně procházejí zasvěcením do tajů jednotlivých přírodních věd, než mohou konečně obsáhnout základy vědění o společnosti, což jim teprve umožní stát se nejvyšší duchovní autoritou. V této pozici získávají nárok rozhodovat nejen o všech podstatných otázkách uspořádání společnosti. Ale mají právo jako poradci a duchovní pastýři řešit také osobní problémy všech řadových členů společnosti. Bez ohledu na extrémnost podobných konstrukcí v každém případě platí, že po celé 19. století a ještě dlouho do století 20. zůstává přístup k vyššímu vzdělání omezen na členy privilegovaných vrstev. To mělo důsledky pro povahu předávaného vědění. V této fázi nebylo důležité, aby škola zprostředkovávala na prvním místě praktické znalosti, neboť samotné vlastnictví maturitního osvědčení či dokonce vysokoškolského titulu spolehlivě zaručovala svému držiteli privilegované postavení. Vzdělaní lidé nemuseli mezi sebou soupeřit o uplatnění na trhu práce, protože ten byl vyhrazen v naprosté většině pro lidi bez vzdělání. Vzdělání je v těchto dobách podobně nepraktické jako jiné prvky ostentativního konzumu, jehož je v řadě případů součástí. Jedná se o konzum vyhrazený jen pro některé a demonstrující jejich zásadní odlišnost od zbytku společnosti, od těch, kdo si daný statek nemohou dopřát. Jak ukazuje Max Weber ve svých studiích ze sociologie náboženství? Tomuto typu distribuce vzdělání a postavení vzdělanců ve společnosti se historicky nejvíce blížily poměry ve staré Číně, kde vzdělaná vrstva literátů měla monopol na výkon státní zprávy. Systematické a dlouhodobé vzdělávání, kterým museli tito lidé procházet, nebylo zaměřeno na získání praktických vědomostí mělo charakter podrobné znalosti náboženských, filozofických a básnických textů a jejich dlouhé studium prokládané množstvím zkoušek sloužilo jako testování toho, zda uchazeč je proniknut patřičnou úctou vůči tradici a je dostatečně loajální k nadřízeným. Kolik zkoušek jste vykonal? Tak zněla ve staré Číně nejpodstatnější otázka přijímacích pohovorů na místě státních úředníků. Zároveň se věřilo v magickou kvalifikaci úspěšných žadatelů. Max Weber přirovnával tyto poměry k situaci v Německu před první světovou válkou, kdy univerzitní diplom plně dostačoval ke kariéře ve státních úřadech německého císařství a dával svým držitelům automaticky nárok na důstojnou mzdu a pravidelný kariérní postup. Zároveň jim otevíral cestu ke sňatkům s dcerami pocházejících z urozených vrstev, garantoval jim monopol na sociálně uznávané pozice a ve stáří jim zaručoval slušnou penzi. Max Weber se domníval, že byrokracie společnosti bude pokračovat, takže vzdělání v ní bude stále více sloužit k získávání trvalých privilegovaných pozic po vzoru Staré Číny. Připouštěl ovšem, že dojde k jeho výrazné technizaci. V silně idealizované podobě popisuje fungování a poslání republikánské školy v této fázi vývoje vzdělanosti jeden ze zakladatelů francouzské sociologie, Émile Durkheim. Činí tak ve svých úvahách o morální výchově a o vztahu vzdělávání a sociologie. Není náhodné, že v době vysoce selektivního přístupu k vyšším formám vzdělání se Durkheim koncem 19. a počátkem 20. století zaobírá především fungováním základního školství. Durkheimova pojednání o povaze republikánské školy jsou oslavou velkých společných hodnot a jejich neustálé reprodukce v procesu vzdělávání. Úkolem školy je disciplinizovat člověka, který se rodí jako omezeně egoistický tvor. Prostřednictvím školy musí společnost co nejrychleji zbavit mladého člověka jeho asociální povahy a učinit z něj bytost schopnou vést morální život. Tato v skutku pastorační činnost je vedena zároveň v zájmu celé společnosti i každého jejího člena jednotlivě. Pokud by nebyl asociální barbar v člověku kultivován, nepovznesl by se jedinec do stavu, kdy je ochoten a schopen umravňovat se v zájmu soužití s druhým lidem. Byl by zmítán neomezenými tužbami, Což by v něm ustavičně živilo pocit beznaděje a nemožnost jejich naplnění. Společnost by pak nebyla možná, neboť odstředivé tendence neukázněných individuí by ji rozmetaly. Protože vzdělání má tak enormní význam jak pro jednotlivce, tak pro možnost vzájemného soužití, Musí státní moc jako garant tohoto soužití nad školstvím neustále bdít a kontrolovat je? Vše, co se týká školství, musí být v jisté míře podřízeno státnímu dohledu. Stát musí neustále dohlížet nad výběrem, schopnostmi a činností učitelů vzhledem k nezastupitelné roli, kterou v procesu vzdělávání plní. V atmosféře morálního étosu, s nímž Durkheim popisuje poslání školy, vystupuje škola jako svatyně, ve které jsou žáci a studenti vedeni k tomu, aby se naučili uctívat jako zcela nejvyšší ze všech hodnot právě společnost, ve které žijí. Vzdělání tak v moderní společnosti naplňuje stejnou funkci, jakou v minulosti sehrávaly iniciační rituály. Teprve v jejich průběhu se vytváří u nezrelého jedince skutečná osobnost, stává se z něj plnohodnotná sociální bytost. Základní funkci vzdělávacího systému je vytvářet a šířit lojalitu jednotlivců vůči společnosti jakožto instituci, která je stvořila a postupně je formuje k obrazu svému. Božské rysy společnosti jsou podle Durkheima zcela evidentní, a proces vzdělávání má v sobě rysy uctívání této vyšší formy reality, která zde byla před každým jednotlivcem a bude zde i po jeho odchodu. Vzdělávání tak představuje proces, kterým se zároveň reprodukují nad individuální společenské hodnoty a zároveň se jim každý jednotlivě povznáší ze stavu původního a sociálního egoismu. Do vyššího stádia vědomého a dobrovolného ukáznění, bez něhož by pospolitý život nebyl možný. Škola tím plní homogenizační funkci při vytváření hodnotové schody všech svých členů. V této rovině vštěpuje jednotlivcům loajálnost vůči celku, tedy pěstuje v nich vědomí, že kolektivní zájem je vyšší hodnotou ve srovnání se zájmy individuálními. Zároveň však škola plní také funkci diferenciační. V procesu dělby práce připravuje každého na jeho místo ve společnosti a činí tak v závislosti na jeho osobních vlohách a schopnostech. Systém vzdělávání umožňuje každému získat ve společnosti takové postavení, jaké si zaslouží. Vzdělávací systém umožňuje důsledně optimalizovat vztah mezi individuálními kompetencemi jednotlivců a potřebami společnosti jako celku. Jednotlivý aktér a obecný systém jsou v dokonalé schodě, neboť to, co prospívá jedné straně, slouží ve stejné míře také straně druhé. Silný vliv Drungheimova myšlení přežíval až do 60. let 20. století. V americké sociologii byl absorbován do Parsonsonova strukturálního funkcionalismu. Právě v kontextu úvah o jednotě aktéra a systému se v 60. letech 20. století rodí koncept lidského kapitálu, jenž považuje vzdělávání za investici, která je rentabilní jak pro individuum, tak pro kolektivitu jako celek. Durkheim je ve svých úvahách o roli poznání a vzdělání ve společnosti o něco umírněnější, než byl August Comte, když líčil fungování svého projektu pozitivistické církve. Zcela však sdílí se svým předchůdcem jeho východisko o přirozené jednotě obecného zájmu společnosti jako celku a dílčích zájmů jejich jednotlivých členů. Škola jako státní instituce má u Durkheima v zásadě dosahovat stejných efektů a hrát stejnou roli, jakou měla v komteho elitářské koncepci zajišťovat vláda sociologů. Má podřizovat jednání každého jednotlivce těm hodnotám, jež vyrůstají přímo z lůna věčné, nesmrtelné, vševědoucí a vysoce spravedlivé a zároveň nekonečně dobrotivé společnosti. I když Durkheimův přístup k problematice vzdělání vychází zcela logicky a naprosto důsledně jednak z jeho celkového pojetí společnosti, jednak z jeho koncepce dvojakosti povahy člověka, přesto byl sformován především vlivem poměrů v své doby. Durkheim sdílí na počátku 20. století zcela nereflektovaně řadu tehdy běžných představ o povaze vzdělání, Mnohé z nich byly zproblematizovány teprve v důsledku prudkého rozšíření vzdělání, k němuž dochází v řadě zemí po druhé světové válce. Především je to předpoklad o tom, že prakticky jakékoliv získané vzdělání bez ohledu na jeho konkrétní obsah svého nositele jednoznačně zvýhodňuje a zvyšuje jeho šance v procesu dělby práce ve společnosti. Tento předpoklad ovšem platí bez zbytku právě jen v dobách, kdy vzdělání bylo omezeno pouze na hrstku příslušníků privilegované menšiny. Druhým předpokladem, z něhož Durkheim vychází, je představa o tom, že vzdělání formuje člověka optimálně z hlediska potřeb celé společnosti. Neexistuje tedy žádný rozpor mezi ambicemi jednotlivce a potřebami celku. A konečně třetí předpoklad se týkal toho, že vzdělání představuje univerzální kvalitu, jejíž mimořádné vlastnosti se projevují ve stejné míře bez ohledu, u příkladu, na regionální kontext, v němž se vyskytuje. Všechny tyto předpoklady, jež platily právě jen v uvedené fázi vývoje společnosti a jejího systému vzdělávání, odvozuje Durkheim jako skvělý systematik z obecných propozic své sociologické teorie.